Autohlídka. Ahoj, Troji. Kam ten spěch? Aha, přes tu hlasitou hudbu nás evidentně neslyší. Zkusíme to znova. Troji. Tak, to už je lepší. Kam ten spěch? Že vezeš Ember do nemocnice léky? To je dobře. Tak to tě nebudeme rušit. Ale ne. Koleje jsou poškozené. Pokud na ně Troj vjede, tak vykolejí. Musíme ho varovat. Troji, dávej pozor. Ale ne, zase nás neslyší. Troji, zastav. Přímo před tebou jsou poškozené koleje. Díky bohu, že jsi zastavil. Podívej, tady je Steve. Hej, Steve. Mohl bys si prosím tě zavolat autohlídku? Musíme najít toho, kdo to udělal. Kluci, máme velký problém. Někdo za městem aut poškodil koleje a je to nebezpečné pro všechny vlaky. Máš pravdu, Mete. Musíme chytit toho, kdo to udělal. Jdeme na věc. Dobrý nápad, Mete. Troj tady zůstane a pohlídá koleje, aby nedošlo k nějaké nehodě. Skvělý postřeh, Mete. Podíváme se, jestli to auto za sebou nenechalo nějaké stopy. Oranžová barva. Našel jsi ještě něco dalšího, Mete? Co pak to je? Otisky obrovských pneumatik. Začíná to být čím dál zvláštnější. Hektore, mohl bys si vzlétnout a podívat se, jestli nezahlédneš oranžové auto s velkými pneumatikami. Vidíš něco, Hektore? Marley? Myslíte, že to byl on? No, když to říkáš, Hektore, mohl bys si zavolat Frankovi a požádat ho, aby přijel na stadion. Možná ho tam zvládneme zastavit. Musíš chytit příležitost, zapáče si, Franku. Zapni sirénu a honem na stadion. Pojeď, Franku, to zvládneš. Skvělá práce, Franku. Dohnal si Marleyho. Podívej se. Tady je. Musíme ho zastavit. Takže to jsi byl ty, kdo poškodil železniční koleje. Že trénuješ na dnešní velkou show? A zřejmě jsi omylem najel na koleje. To je skvělý nápad, Franku. Ty a Marley jste hodně silní. Možná spolu zvládnete ty koleje narovnat. Super, tak se vrátíme zpátky na dráhu. Jo a Marley, prosím tě, nenacvičuj příště poblíž kolejí. Může to být nebezpečné pro tebe i pro ostatní vlaky. Výborně, tak to jdeme opravit.
Díky moc, autohlídko, za vaši pomoc. Skvělá týmová práce všichni. A uvidíme se zase příště. Autohlídka. Vypadá to, že Ember má pohotovost. Ale ne, Jerry a Suzy se srazili tamhle dál po cestě a způsobili tak dopravní zácpu. Doufám, že jsou oba v pořádku. Jaká smůla. Vypadá to, že Ember má pokažený majáček i sirénu. To je neštěstí. Ty auta se nikdy nikam nedostanou, pokud nebudou vědět, že musí nejdříve pustit Ember. Počkejte. Co pak je to za zvuk? To jsou další sirény. Ano, to je naše autohlídka. Matt s Frankem. Ember se snaží dostat k Jerrymu a Suzy, ale nemůže projet skrze dopravní zácpu. Asi má pokaženou nejen sirénu, ale i majáček. Ember, Matt s Frankem mají také namířeno k místu nehody. Ale ne, Jerry a Suzy vypadají úplně roztřeseně. Ještě, že se Mattovi a Frankovi podařilo dovést Ember přímo k ním. Jsou zranění, Ember? Ano, ano, vypadá to, že je bude muset opravit odtahové auto Tom. Možná můžeme zalepit ty reflektory náplastmi. Aspoň pro zatím, co, Ember? A teď je potřebujeme dostat do Tomovy garáže. Ahoj, Tome. Jerry a Suzy se srazili a teď jsou oba zranění. A kdyby jenom to, také Ember má pokaženou sirénu a majáček a teď se musí dostat na další místo nehody. Mohl by si ji opravit nejdřív? Už jenom chviličku, Jerry a Suzy. Tom už vás brzy opraví. A teď už je tu Ember. Opravená a nachystaná jet k další nehodě. Měj se, Ember.
A díky, kamarádi. Moc jste nám dneska pomohli. Co pak by si bez vás město aut počalo? Autohlídka. Ahoj, kluci. Co pak se tu děje? No to snad ne. Říkáte, že Tyler posprejoval policejní stanici? No. Pokud říkáš, že ty jsi to nebyl, Tylere, tak budeme muset zahájit pátrání. Dobrý nápad. Zajedeme pro zbytek autohlídky. Hned jsme zpátky. Hej, kluci. Někdo nastříkal na policejní stanici graffiti. Pomůžete Metovi s vyšetřováním. OK, tak jdeme na věc. Už jsme skoro tam. Nebojte se. Případ si vezme na starost autohlídka. Co si myslíš, Mete? Tyhle stopy musí patřit tomu, kdo posprejoval zeď. Máš pravdu. A vzorek pneumatik je odlišný od Tylerových. Co s tím teď provedeme? Dobrý nápad, Hektore. Mohl bys si prohledat město? Nevidím tady nikoho podezřelého. A ty? Podívejte, to je malý Tomášek. Musíme ho okamžitě zastavit, autohlídko. Pospěšte si. Tomášku, proč pak ničíš ty zdi? Že jsi chtěl trošku zkrášlit město aut, to je od tebe hezké, ale takhle opravdu ne. Neboj se, Frank už to ostříká vodou. Tak, to je o dost lepší. Díky, Franku. Promiň, že jsme ti obvinili neprávem, Tylere. Je, a podívej. Suzy ti upekla koláč. Co ty na to? Skvělá práce, autohlídko. Vyřešili jste tu záhadu. Mějte se. A naviděnou zase příště.
Autohlídka. Jeje, vypadá to, že Matt s Frankem chytají to rychle jedoucí auto. Musíš ještě trošku přidat, Mete. Dobrá práce, kluci. Tak a teď to auto zavezeme pěkně zpátky na stanici. Ahoj, Hektore. Podívej, Metovi a Frankovi se podařilo chytit piráta z silnic. Ty jsi nevěděl, že zrovna zasahují? No, Met s Frankem předpokládali, že to ve dvou zvládnou. Pojďme teď vyspovídat to neposlušné auto. Na viděnou později, Hektore. Neboj, Hektore, jsem si jistá, že tím nemysleli nic špatného. Nebuď rozmrzelý, všechno je v pořádku. Ale tohle je asi pohotovost. Budeš muset nahradit Meta s Frankem, kteří jsou právě na stanici. Zvládneš to sám. Co pak to je? Další pirát silnic? Měli bychom zavolat Meta a Franka na pomoc? Ne? Dobrá, Hektore, pokud jsi si jistý, že to zvládneš sám. Kde pak máme to auto, Hektore, vidíš ho? A, tady je. Rychle, leď za ním, Hektore. Hej! Zastav! Jedeš moc rychle. Ale ne, co budeme dělat? Že nakonec přece jen požádáme Meta s Frankem o pomoc? Skvělý nápad. Hej, kluci! Hektor potřebuje vaši pomoc. Mohli byste přijet? Výborně, tak jdeme na věc. Tady jsou, Hektore. Nedaří se nám chytit to rychle jedoucí auto. Vidíte ho někde? Hej, zpomal! Ale ne, pořád nám ujíždí. Napadá vás nějaké řešení? Že zablokujeme silnici pomocí Hektorova háku? OK, Franku, jdeme na věc. Tak a teď uvidíme, jestli se Metovi podaří nahnat to auto do pasti. Máme tě. Skvělá týmová práce. Kluci, Hektor se vám moc omlouvá, že vás rovnou nepožádal o pomoc. No a Matt s Frankem se omlouvají tobě, že na tebe předtím zapomněli. Nejsilnější jste, když pracujete všichni společně. Měj se, Hektore, a ty taky, Mete a Franku. Na viděnou zase příště.